jesteś? Aha. Nazdar! Čus! Dneska si kopem a je to náročný. Nemám žádnou fyzičku. Tamhle je míč, tady. Tady. A přišel čas, aby jsme vám vysvětlili, nebo řekli pro povídku o tom, jak jsme si vybírali bydlení. To bude na dlouho. Proto to řekne Vojta, protože já se toho zepamatuju. Vybírali jsme se jen tak zjednodušeně, to řekneme. Jako první jsme byli na prohlídce. Počkej, pojď sem. Vemem to takhle, ať je tam vidět to sluníčko. Ty kokot. Vybírali jsme se prostě mezi bydlením se starším gejem, který by byl hodně pohodlný, byl taky krásný domeček. A bylo by taky, jo, ještě ukáž. Já furt přeskakuju z jednoho na druhý. Máme pivo Excelsior. To je z Harryho Pottera, to je nový zaklínadlo pro Hermionu. Ale... Hermelínu. Ale vybírali jsme si mezi úplným pohodlím a... Děkuji. A takovým jakože komfortem... Pohodlý, komfort, luxus, gay, 6 dnů sami na bytě, který měl Harry Potter. Přesně. Trošku v podzemí, takový bradavice trošku tam, ale to by se vypálo nějakým dusíkem, nebo tak, ale pak jsme šli do druhého bytu, což bylo kousek od... Máš to ten vrchu kajk, já doufám, že ne. Ale šli jsme do druhého bytu, ten první byl v Charltonu, pak jsme šli do druhého, ten je v Ražholdu. A dělá se tam chorizo. Jo. A je tady taká Karimail, taká dlouhatánská ulice, kde je strašně moc Arabů a různých kebabů a všeho. A přesně. Takže úplně geniální tady pro Vojtu, který má rád, když jídlo pálí dvakrát. A třikrát dokonce. Když ho sežere, vysere a znova sní. Ale to, že jsme si vybrali prostě druhý byt a ten byl taky jako v dost dezolátním stavu, ne, ale 1890. Takový postavený 1890 ten barák, takovej jakože žárovky hodně zaprášený, většina světel tam nesvítí, v noci tam straší a běhají tam krysy a tak, že tam... Pastičky na myši. Tam všude tablety proti krysám, Vojta to žere v noci, když má hlad po pivu. Pak tam pod tabletu pařím. Pak nemůže do 5 rána spát. A pak já vstávám v 8 a vstávám ve 12. Ale bylo takový jakože nic extra. Je tam Italka s Libanoncem, který jsou docela v pohodě. Od toho Libanonce jsme si půjčili včera bez dovolení balon. Docela jsme mu ho odřeli. A 5 liber za každou hodinu. Přesně, a dneska, když jsme odcházeli, půjčili jsme se ho znova, tak nás přistih, jako čorujem, takže to. Takže... A přitom dej voní. Jsem ho chtěl dofouknout trochu, ale spíš jsem ho ufouk. Ale... Opíchlej, no. Opíchlej. Ale, jo, ale tak jsme se ho půjčili a byl v pohodě, takže jsme si vybrali, jakoby, řekli jsme si, že si víc procvičíme angličtinu a zažijeme nějaký dobrodružství spíš jakoby s někým než s nikým a už teďko jsme tady 3 dny, už se lezem docela na nervy. Jo, takže to, takže tak, jsme si vybrali jakoby ty dva neznámý lidi, že poznáme, nekoukej mi na ucho. Ale že si vybereme spíš tady ty lidi, se kterými jakoby můžeme pokecat a nějakým způsobem se naučit žít pohromadě. Taky multikulturní domov, na co nejsme doma zvyklí, no. Takže oproti starému gejovi, který by nás možná ohrožoval. No bylo bychom tam ty vole 6 týdnů sami, no. 6 týdnů jako... Ponorka. Jenom s Vojtou. A možná nevím, co je horší, jestli být se mnou nebo s Vojtou, ale to. Prostě takhle jsme se to vybrali a takhle žijem, no. Takže je to v pořádku. Všechno jak má být. Za námi je úplně krásný sluníčko. To natoč. Takhle fíkaně obejdu. Kurva. Ne, moje brejle, ty krát. Oh man. Vojta tady má brejle Ray-Ban, který si koupil dneska za 150 liber, nemá na příští nájem, ale má nový brejle. Takovýhle luxusní, za náma sluníčko. Museli mi dát něco zápusu. Jo, jo, tohle je umělecký. Teď chvilku ticha. Tak, teď už se každý vypnu. A mě bolí ruka. Takže teď víte, jak to tady s náma je a děkuju. To je příjemný, že to držíš ty. To se mi líbí. Tak mluv, ty jsi tady omluvený, já jsem tady od toho, že tady mějí. Ty jsi tady v održení. Ty jsi mějí dopiknej. Ty perfektně držíš. No. Já myslím, že tady už to ustřihneme, že tady to už tam dál nebudeme. Ty vole, 5 minut.
No to bych se nedíval znovu ani já. Tyhle 5 minut, tak můžeš hloubit na video 5 minut. Ty vole. Tak se mějte. Ahoj, čau. Asi hodně pivo.